Nic není tak horký, jak se to uvaří. Můžu dál? Skutočnost je někdy divokejšia, ako všetky představí. Dal si adresu, kde spí tvoje dcera, holce, která souloží pro ruskou mafii? Je to svědek. Vám to už dělat nechci. Cože? Máš pocit, že by bylo lepší, kdyby v Praze vypukla válka mezi Albáncema a Arménama? Končíš. Záverečná časť najúspešnejšieho českého seriálu posledných rokov v réžii Petra Bebiaka o rokoch, kedy spravodlivosť prehrávala boj so zločinom. 90-ky. V premiére vo štvrtok večer na Jednotke.